Dobrý den, vítám všechny milovníky dřeva a soustružníky dřeva. V dnešním videu bych vám spolu s Františkem ukázal nový soustruh Coronet Regent. Pojďme se podívat na jednotlivé části soustruhu. Začal bych motorem, ten se nachází přímo na přetěníku, který je samozřejmě otočný a jak už jsem několikrát popisoval, je to výhoda z pohledu jak soustružení větších dílů, tak soustružení zdravého soustružení, kde se nemusíte zbytečně kroutit nad ložem soustruhu. Motor má výkon 1,5 kW, je to induční motor, velice silný a spolehlivý motor. Soustruh je celolitinový a jeho váha je 145 kg. Oproti třeba Coronetu Herald je tady vylepšení, že ovládací panel je vlastně na dvou magnetech. Takže umístění může být zde na pravé straně, nebo může být umístěn panel i na levé straně. Záleží podle vašich potřeb. Takže panel má jednoduché ovládání, zapnutí zeleným tlačítkem, vypnutí červeným tlačítkem, to je bezpečností, které se musí pokaždé odarestovat od pootočení. Je tady potenciometr, při spuštění se načítají přímo otáčky a zde je přepínač otáček reverzních, znamená zpětný chod, takhle doprava a zpátky zase doleva. Uprostřed je takzvaný neutrál. Takže základní parametry tohoto soustruhu Coronet Regent jsou 61 cm mezi hroty, průměr, otočný průměr nad ložem 46 cm. Samozřejmě k soustruhu se dá dokoupit prodloužení, s kterým můžete soustružit obrobky až metr dlouhé, a nebo se dá dokoupit výložník, který můžete soustružit mimo lože. Ten tady bohužel teď nemám. Může se připojit i přídavná opěrka tady ze strany pro soustružení mimo lože a mimo lože můžete soustružit až 1 metr, což je teda úctyhodný výkon k tomuto soustruhu. Tak soustruh se mi velmi líbí, protože to je skutečně jako masivní stroj, stabilní, výkony. Používáme ho pro kurzy soustružení a navíc má 5letou záruku. Takže samozřejmě soustruh Coronet Regent vám ukážeme v akci s Františkem. Budeme soustružit tento nádherný kus třešňového dřeva. Bude miska, která má rozměry 34 x 6 cm. Takže dali jsme si přírobu a začneme pracovat na vnější straně. Takže mísa se povedla,
Korone Dirigent předčil naše očekávání. Děkujeme za pozornost a ať se počí.